Co vás trápí? Každý po předcích zdědí něco blbýho a něco hezkýho. A ty máš hold víc toho blbýho. Hele, já bych před tebou neměl mluvit o dětech, vy. No je to dobrý. Jsi na mě prostě moc hodná. Teď je to tvoje paní, třeba něco potřebuje. Pořád fidláš, jo? Fidlám, no. Chceš přijít na koncert? Už to bych nevydržel. Chceš talířek? Ne. Ale jo, vem si talířek. Ne, já nechci talířek. Ale vem si ten talířek. Já nechci žádný talířek. Ne. Kurva, já nechci žádný talířek. Ako sa máš, Aneška? Já nevím, tak asi špatně. Každý něco potřebuje. Aneško, co potřebujete?